Takes time to get it right. Sleepless days and nights. We just need a little. Ahoj všichni, já vás tu vítám u dalšího vlogu. Dnešní den bude takovej normální, obyčejný den, tak vás tu vítám u dalšího videa. A dneska jsme se rozhodli, že odzdobíme stromeček, protože jako nějak jako extra moc neodpadává, ale fakt nám to tady strašně zavazí. A já se tady fakt strašně těžko dostávám do skříně. Takže jsme se rozhodli dneska teda odělat, protože už je teda neděle. Nevím, jestli jsem jediná, a nebo ne, ale já fakt vůbec nevím jako momentálně, co se děje s tím počasím, protože momentálně svítí sluníčko, je teplo a je tam sníh. Je teda půl páté, omlouvám se zvuky pozadí, ale právě mám tady zaplý vysavač. Každopádně už jsem teďka uklidila, jsem spokojená strašně moc, protože už jsem to odkládala fakt hodně dlouho. A jsem ráda, že už jsme teda udělali proč ten stromek, protože tady byly furt všude jehličí a ani prostě tady nebylo moc místa a tak. A teď už je to lepší. Každopádně nakonec jsem se teda rozhodla, že ještě tady přestěhuju ten stůl a tady byl. Tady dneška vedle postele byl teda toaletní stolek, ale kvůli tomu, že když je třeba škola, když máme online hodiny, tak se mi vůbec nechce stát z té postele a jít k tomu stolu k počítači, protože většina lidí je vlastně na notebooku a má ten notebook přímo v posteli a má tu online hodinu v té posteli. No a právě to mám na počítači, takže bych to nemohla nějak přestěhovat počítač na postel, takže já jsem si aspoň takhle v posteli přesunula stůl, kde mám vlastně ten počítač a nemusím úplně stávat z té postele a třeba si jenom zapnu počítač a můžu jít zpátky do postele a můžu poslouchat tu hodinu a hnedka tady z postele můžu takhle u stolu psát to, co píšem té hodině. Jo, ohnu tě hnedka. Takže, tak no, takže jsem ráda. No a myslím, že to tady vypadá mnohem hezčejc. A i když takhle mluvím, tak jsem mluvila takhle, jakoby takhle a to nevypadá úplně nejlíp, protože mi tady odrávovalo vždycky to světlo. A teď, když jsem tady blíž k té zdi, k té posteli, tak to je i lepší kvalita, takhle když na vás mluvím u stolu. Takže do teďka teda stříhat to video. Can we work it out?
only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you, I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes, your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you, I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe, without you I'm lost. I'm lost, yeah. What is on your mind? I think it's time to speak. Tak, krásný den, je teda úterý 12.1. a mám pocit, je něco kolem 11. hodiny. Já už jsem se teda dneska nasnídala, udělala jsem workout, potom jsem se osprchovala po tom cvičení a měla jsem ještě ráno kolem 9. hodiny angličtinu a ještě budu mít teďka fyziku ve 12. nějak tak a potom budu mít klávesy, které mám teda přesunuté na dnešek ze zítřka. Já jsem teda včera nevlogovala, protože jako každé pondělí jsem měla hodně školy a nestíhala jsem to a tak jsem se rozhodla, že budu pokračovat dneska. Takže vás tu teda vítám a dneska budu mít takový volnější den, budu potom odpoledne koukat nějaké filmy a tak. Protože mám zase zítra milion školy, takže mám zítra 5 hodin, takže budu mít zase zítra milion školy. It's time to speak. I crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you, I've tried and I failed. So can we work it out, yeah? Only time will tell. Ooh, only time will tell. Je teda půl deváté, stále mi drží tady tohle palmička, kterou mám na mé hlavě dneska. No, neřešte. Každopádně právě jsme teda udělali už tu dorto tiramisu. Je to takhle mezi dortem a tiramisou a musím uznat, že je to fakt strašně jednoduchý recept. My jsme to teda dolaďovali podle chuti, dali jsme si tam teda borůvky, jahody, ale záleží podle vás, podle vaší chuti, co si tam dáte, můžete si tam dát nějaký ostružiny, borůvky, maliny, prostě záleží na vás. No a tak, a je to teda recept od naší babičky, který teda máme a já vám ho možná hodím dolů do popisku, pokud si vzpomenu a ještě se rozhodnu, jestli vám ho tam dám nebo tak, protože je to fakt strašně jednoduchý a myslím si, že to všichni umíme, ale tak každý používá nějaký jináčí recepty, ale tak uvidím, jestli vám to tam teda dám. No a já jsem se teda teďka vrhla na dělání dějepisu a zeměpisu, takže to dodělám a potom až půjdu spát, skoknu nějaký film. A už se strašně moc těším a potom si možná přečtu ještě nějakou knížku. Snad jste si tenhle dvoudenní vlog užili, už mi strašně bolí ruka. Takže už to teda ukončím, mějte se všichni moc krásně a dneska se napadlo milion sněhu, takže snad si užíváte sníh, pokud teda u vás je. A mějte se moc nádherně a uvidíme se zase příště. Ahoj! It takes time to get it right. Sleepless days and nights, we just need a little